Krásný, postupně opravovaný klášter, který vznikl na popud Karla IV. A můžete k němu přijet nejen vlakem nebo na kole, ale i na člunu po říčním údolí řeky Nisy. To je klášter Sankt Marienthal. Cesta ke klášteru je poměrně jednoduchá, když pojedete směrem na Žitavu a potom na město Ostric. Odbočka na klášter je dobře značená hned z hlavní silnice. Zaparkovat se dá zdarma před vchodem. Součástí areálu je také obchůdek a půjčovna kol, kde si můžete zakoupit několik druhů vstupenek. Prohlídka kostela, kaple a krátké povídání u modelu areálu stojí 3,50 euro, tedy necelých 100 korun. Pokud si vyberete prohlídku s průvodcem, hravě se tu domluvíte německy, polsky, ale i česky. Zaplatit si můžete i nocování, pokoj vyjde na 38 eur pro jednoho a 66 pro dva. Zvlášť se potom připlácí za snídani a večeři. Das Kloster St. Marienthal ist im Jahre 1234 gestiftet worden durch Königin Kunigunda von Böhmen und seitdem Marienthalský klášter byl založen na popud Karla IV. Už v roce 1234, a to českou královnou Kunhutou Štefskou a jejím manželem Václavem I. A od té doby funguje nepřetržitě. Budovy se ale do současné doby hodně změnily, a to hlavně kvůli několika katastrofám. Ať už to bylo během husitských válek v roce 1427, anebo požárem a povodněmi. Klášter se tak musel postavit téměř celý znovu a dnešní podobu získal opravami z druhé poloviny 17. a první poloviny 18. století. Jediná budova, která odolala všem událostem a zůstala v původním stavu, je část kaple se zvonicí. Alles in böhmischen Barock, weil damals in der Architektur böhmischer Barock Vzhled areálu byl ponechán v barokním stylu. Na mnoha modelech najdete budovy zbarvené tak, jak tomu bylo před všemi zmíněnými katastrofami. Po renovaci se barvy pozměnily na ty dnešní. I přesto, že klášter prošel v 16. století reformací, nikdy nebyl uzavřen, a to především díky abatyši, která ho bránila. V areálu najdete také sochu papeže, ke které může kdokoliv položit květiny, a kašnu s vyobrazením svaté trojice. Uvnitř kostela je díky výrazným malbám a zdobení na první pohled vidět, že je opravený a že se o něj místní sestry dobře starají. Denně sem přinosí čerstvé květiny. Pro veřejnost je přístupné pouze první patro, a to denně od 7 hodin ráno do 7:30 večer. Druhé patro slouží pro tradiční rituály a setkání sester. Za návštěvu stojí i kaple svatého Kříže a svatého Michala. Jejíž dominantou je velký zlatavý kříž s Kristem, který přežil všechny zmiňované katastrofy. Dále jí zdobí fresky a také oltář. Cistercienser sind reformierte Benediktiner, leben aber nach denselben Regeln. Ora et labora heißt die Abkürzung, bekannte. V klášteře bydlí cisterciácké sestry, které vyznávají řád svatého Benedikta a řídí se heslem Ora et labora, což v překladu znamená modli se a pracuj. Sestry věří, že žít plnohodnotný život neznamená chodit ven mezi lidi, ale zároveň se v klášteře necítí jako ve vězení. Pokud byste se rozhodli v klášteře ubytovat, budete příjemně překvapeni. Pokoje jsou pěkně vybavené a rozhodně není pravidlem, že v nich bydlí pouze věřící. Jak jsme zmiňovali na začátku, do kláštera se můžete dostat nejen autem, ale i vlakem, na kole a třeba i romantickou 2,5hodinovou plavbou na člunu, který jezdí z Rosenthalu. Pro dospělého stojí plavba kolem 360 korun, za děti zaplatíte o stovku méně a na člunu přepravíte i kolo. Během naší návštěvy bylo bohužel kvůli velkému horku málo vody, ale až sem přijedete vy, tak vám projíčka po malebné krajině určitě neunikne. Během prohlídky narazíte nejen na milé průvodce, ale uniknete také každodennímu ruchu a schonu, a to třeba i díky slabému mobilnímu signálu.